Nic to nejdůležitější. Dnes nenajdete v čele Západu politika, který by nefízloval pro Rusko. To, co se nám předestírá jako volby, to je prostě panoptikální komedie. Všechno je sfalšováno. Buď to sfalšuje lépe GRU, anebo to sfalšuje KGB. Je třeba vědět, že Trump je operace KGB, Trump je po desítky let agentem KGB, je to špička ruského organizovaného zločinu. Po volbách jsou desítky dokumentů, které to dokládají. Bohužel například z Moskvy byly zveřejněny až po volbách a ne před volbami. A pokud se chceme tady z tohoto vymknout, musíme začít u psychotronické gramotnosti, to znamená naučit se pracovat se siderickým informačním kivadlem, to je 5 minut, pane redaktore, 5 minut, a potom během 30 vteřin zjistíme o každém politikovi nebo novináři, jestli fízluje pro KGB nebo GRU. A pak teprve budeme mít jasno.